Ahoj lidi, já jsem tam u mého dalšího videjka a já jsem už jsem říkala, že Nataša. Já jsem takže to dneska nejde. Já jsem Matyášek a vítám vás u mého dalšího videjka. Takže, já bych nejdřív chtěla začít, dneska nebude žádný jako speciál, teda vlastně je speciál, ale není to úplně speciál, budu říkat vlastně, koho mám ráda, jako za youtubera. Takže za youtubera mám nejlepší 2 youtubery, což je nejspíš Hogi a Gogoman TV, ale Hogi je lepší, si myslím, za prvý je Čech, jako nic proti Slovákům, ale prostě, prosím vás lidi, já nevím, jo, proč třeba na jeho Facebooku, na Hogiho vlastně Facebooku, když to jako řeknu, tak mu říkáte furt Hogi, jo, on není Hogi, jako je, ale zároveň i není, on prostě Hogi je jenom role, kterou hrajeme v těch videích a prostě na Facebook se jmenuje Petr, takže jako nechápu, jak můžete mu prostě furt psát na Facebooku prostě ahoj Hogi, kdy bude další videjko, nebo tak něco prostě, jo. To prostě nechápu, on je Petr, on není Hogi, Hogi je jenom ta fiktivní postava, kterou on jenom hraje v tom videu prostě, asi tak. Takže nevím, takže lidi, prosím vás, nepište mu to, on prostě potom něco víte, že ty potom videa, potom ještě předtím ty videa, než natáčel ještě předtím, tak prostě natáčel a vysvětloval tam, to bylo i jedno video, že Hogi prostě není doopravdický prostě člověk, je to jenom role prostě, chápete to, takže snad to chápete. Já vám tady něco řeknu, jestli jste viděli nejnovější video 5 sekund, 2, Pavel Hogi, tak já tady mám jeden komentář od jednoho kluka a on tady napsal, počkejte, to musím najít. Proč tak málo vychází videa? Nebo dej mi odběr, prosím. Jo. Jako, jo, ok, beru, super video, těším se na další videa, jo, ok, beru, ale jako, proč on nemá čas, chápete to, on prostě, proč tady nějaká holka píše, proč tak málo vychází videa, to fakt jako nechápu, nebo není čas natáčet, časy, to je pravda, to je, píše nějaká Pavlína, nebo proč nejsou častěji videa, jo, a tady ještě nějaký kluk, jo, proč, a jo, takže nechápu prostě, jo, to prostě, nebo tvůj koncert v Hlučíně byl nejlepší, na kterém jsem byl fakt super. Nechápu, proč to píšete sem, když mu to můžete napsat třeba na Facebook do soukromých zpráv, jako ne úplně, ne jako, tak si to nechám říct, prostě ne jako, že byste mu to napsali je to, ale prostě na Facebook byste mu to napsali a ne sem, jo. Tady je Hogi, tady není Petr Lexa prostě, to nechápu, jo. Nechápu prostě. Tady už je zase Hogi a na Facebooku je zase Péťa, jako jo, prostě nechápu. Nebo, počkej. Já nevím, prostě, vy tady píšete úplný kraviny. Prostě. Nebo, tady nějaký kluk napsal, Pavel má pěkné tetování na ruce. A tady prostě všichni, fakt, jo, to má pěkný, letku, jo, tetování skvěle, má texty, počkej, jo, to je nějaký ten, milujeme Hogi, co? Milujeme Hogi, what the fuck? Lexa je komunista, to napsal nějaký kluk, Lexa je komunista, jí za komunistů fušoval a o víkendech ve Slovárně. Co? Po revoluci si koupil hoblovačku za 1000 korun a teď má vlastní stolárnu. A nějaká holka, souhlasím. A to je nějaká Katrin Vojtková, to jí teda chválím a napsala ne vy svině. Jo, to jako fakt, to bylo fakt super, že když si na to koukáš, tak fakt super. A jako, já to nechápu,
Prostě vy tady přijďte, kdy bude další video, a tohle. A, nebo v minulém videu někdy napsala nějaká holka, kdy bude mít další kapela Slza koncert. Jako nechápu, koncert. Jako nechápu, proč to píšete na YouTube, když si tady je prostě Hogi, tady není Petr Lexa. To si snad můžete snad kouknout, nebo se můžete podívat buď na stránky Slzy, anebo se ho zeptat na Facebooku snad ne. To je jako prostě na Facebooku je Petr Lexa, ne tady je už Hogi prostě, jo. Tady prostě nechápu to, jo. Ale já asi už končím, už natáčím 5 minut, skoro 6. Já s vámi loučím, snad jsem Hogimu aspoň trošku pomohla. Prosím vás, ale fakt lidi, na otázky se mu ptejte. Když chcete, a třeba kdy má koncert nebo to, tak se ho buď ptejte asi na Facebooku spíš. A ne tady. Tady to potom nechápu, že třeba nemáte jeho Facebook, tak si ho prostě zjistěte. Tak mu třeba napište do těch zpráv, no, na YouTube se ho třeba zeptejte, nebo někoho se tam zeptejte, jaký má třeba Facebook, jo. A pak mu třeba napište na jeho profil, mu napište, kdy má koncert, nebo se podívejte na stránky Slzy, jo. To prostě nechápu. A to nebudu asi komentovat fakt. Jako, pomalu každý to tady jako chválí, já jsem to taky tady napsala, že fakt super video. Pavel má pěkný účastník, dobře. A tady nějaká Tereza Bartoňová, to tady musím asi taky pochválit, úžasné jako vždy, to musím to pochválit, takže. Nebo ahoj Holgi, natoč please 5 sekund s tebou a tvým kamarádem z kapely, víš koho, myslím toho Lukáše. To je, ten Lukáš, to je snad člen toho, ne, to je člen kapely, to není jeho, jako je to jeho kamarád, ale jako může to natočit, ale jako já nechápu, to jako kdyby mu rozkazoval jako, hele ty budeš dělat tady to, ty budeš dělat tady to. To jako prostě nechápu, jo, to prostě jako ahoj Hogi, natoč video s tím kamarádem z kapely, víš koho myslí toho Lukáše. Jako, nechápu prostě, snad to, no já natáčím 7 minut a 7,5 minuty, takže budeš ještě někdy natáčet gramatiku a hrátky z Google Search? No, podívám se na odpovědi. Asi ne, koukám, ne, asi ne. No, to je jedno, ale prostě Hogi je fiktivní postava, není to prostě není to člověk prostě, je to fiktivní postava, která prostě neexistuje, on jenom hraje, ten Petr Lexa, jo, on je jenom hraje, on není doopravdický ten Hogi, jo. Snad se vám to trošku rozsvítilo v hlavě, já se tady asi s váma loučím, snad jsem Hogimu, no, Péčovi aspoň trochu pomohla, já se tady s váma loučím a teda ahoj a užijte si den.